O 100%. Už si to nevydržela, viď, Chris? Ale co blbneš? No tak, co děláš? Jseš si vůbec jistá, že se mi chce? Dala si mi kopačky. A teď hupsneš ke mně do postele? No, náhodou nejsem proti, ale musím říct, že to bylo o chlup. A to je krása, když mi zase posypáš už. A sakra, to je Kryton! To je Kryton! Rychle! Dělej! Do sprchy! Schovej se! No tak dělej! Sakra! No? Jste sám, pane? Jo. Rád bych vám tady utřel prach. Prosím tě, jsou 2 hodiny ráno. Ano, pane, tohle je také havarijní zásah. Senzory zaznamenaly nadměrné množství prachu v tomto sektoru a já ho musím utřít. Já to risknu. To vám nemohu dovolit, pane. A, rozložená postel. Teď trochu vysmíším skříň. A utřu prach pod přikrývkou. A v druhé skříni. Proboha, Krytone, já bych se rád vyspal. Je tady. Vidíte? O čem to mluvíš? Vy jste slíbil, že ji nebudete mít radši. Slíbil jste to. No tak, Krytone, hele, já jsem... Hele, to je jako... To proto, že má lépe tvarovanou hlavu, vidíte? Ne, Kriste, pane, ne! Je to tak. Tvoje hlava je krásná. Ale její máte radši. Co to povídáš? Máš jednu vůbec z těch nejkrásnějších hlav. Je krásná, je funkční a je skoro dokonalá, když přijde na porcování kachny. Je ve sprše, vidíte? Je to tak? Kdo? Slečna Kočanská, kdo jiný? Madame Curie? Co je to tady za randál? Nemůžu spát. Odpusťte. Stydím se. Omluvte mě, slečno. Jak jsi tohle dokázala? No jasně, protáhla si se ventilací a vyskočila si na chodbě, paráda. Cože? Jsi geniální, naprosto geniální. Co děláš? Rozepínám tě. A proč pro boha? Teď jsme to nedotáhli do Ale konce. to už je dávno, teď je všechno úplně jinak. Ale už je pryč, s Krytonem si nedělej hlavu. Tak to schoď a já si natáhnu betlenovský oblek. Ty fakt nechodíš kolem horký kaše, že jo? Neblbni, šuknem si, Chris, tak hajdy do peřin. Takhle chceš někoho svádět? Ani náhodou, mistre. Ani kdybys byl poslední muž na světě. Já jsem poslední muž na světě. No, co se dá dělat?